tady to znám. Tady to znám, sem občas přijdu. Tady jsme v herecké šatně. Ale to, co neznám, je to, co máte na tom stolku, tu skleněnou příšeru, co to je? Tak, dobrý den. Opravdu se nacházíme v herecké šatně. A dokonce se nacházíme v herecké šatně člověka, nebo herce, kterému tato soška od 6. února tohoto roku patří. Nacházíme se v šatně a dokonce u stolku Zbyška Kaliny. Zbyšek Kalina totiž dostal 6. února tohoto roku cenu za nejlepší herecký výkon a bylo to v rámci 16. ročníku festivalu České divadlo. A je to taková velmi zajímavá cena, protože se vlastně ten nejlepší herecký výkon vybírá asi řádově tak ze 400 z 500 rolí a bylo to za roli Malvolia ve Večeru tří královém, který režíroval Milan Schejbal a který jste mnozí z vás určitě před rokem viděli. A jestli se budete chtít dozvědět víc, tak se podívejte na naše stránky, kde se Zbyškem je rozhovor. Já jsem si koupila seniorské předplatné. Kdo má ještě předplatný, nebo kolik je nás těch předplatitelů? No, předplatitelů je 832, jestli se nepletu. A to je o 132 víc, než jich bylo loni. Protože loni jsme jich měli 700. Takže ta rodina těch příbramských předplatitelů, ale nejen příbramských, ono se docela dost lidí nám jezdí i vody nad trošičku, se rozrostla o 132 dalších členů, z čehož já mám samozřejmě radost, kolegové taky a je to strašně příjemný pocit, protože většina těch představení na tom předplatném je z naší dílny, takže diváci chtějí naše představení, chtějí vidět naše herce a ty cizí představení, která jdou, nebo ty dovažená představení v rámci toho předplatného, tak to je jenom takový doplněk. Já vidím, že máte v ruce už nový anketní lístek. Já už taky jsem jeden dostala, protože už jsem šla do divadla, koupila jsem si stupenku, tak jsem dostala lístek. Já budu volit Jacka Nicholsona, můžu, že jo? Blažková, vy můžete volit, koho chcete, ale když si to otevřete, tak zjistíte, že aby nedocházelo k takovým excesům, o které jste teďka říkala, tak my jsme pro jistotu napsali, koho můžete volit. Takže můžete volit pouze naše herce, pouze naše inscenace, takže žádné cizí herce ani žádné cizí inscenace volit nemůžete. A je to anketa, která se koná každý rok. Je to o nejoblíbenějšího herce, herečku a o nejoblíbenější představení z té naší příbramské líhně. Ten systém je stejný jako byloni, to znamená v okamžiku, když si koupíte na jakékoliv představení lístek do divadla, tak dostáváte automaticky takovouhle brožurku, kde si zaškrtáte a hodíte pak do nějaký bedínky, která tam je připravená na baru. A když už jsme u toho, tak jsem vás ještě chtěl poprosit, my jsme to letos rozšířili o takovou otázku. Já vám ji přečtu, co vám chybí v příbramském divadle. To se nachází na té zadní straně, tak budu rád, když to vyplníte. A těšíme se na vaše nápady. No a v červnu, vlastně s posledním představením sezóny, to se ještě určí, tuším, že to 13. června je uzávěrka, zase budeme losovat toho jednoho šťastlivce, který jako každý rok vyhraje ten zájezd do toho Řecka za těch 10 000, které jsme dostali od Iriny Tour jako každý rok. Takže všem, kdo se zúčastním, budeme držet palce a samozřejmě budu držet palce všem svým kolegům, kolegyním i všem hrám, aby ta jedna z nich byla ta nej a udělalo to radost všem. Řídě, byl jste na premiéře, já teda byla. A řeknu vám, ten kostým Honzy Nováka, no to je teda něco. No, překvapilo by mě, Blažková, kdybyste si všimla taky něčeho jiného, než tohohle toho kostýmu, ale budiš, kostým je samozřejmě velmi originální. Kdo jste neviděl, přijďte se podívat. My jsme odpremiérovali vlastně první premiéru divácké sezony, bylo nás pět. Bylo to na motivy knihy pana Poláčka, tu úpravu dělal sám pan režisér a protože máme hravý soubor, je v podstatě hodně mladý, tak si myslím, že to bylo i zajímavě, nebo je to zajímavě obsazeno a že všichni do toho Poláčka mají rádi a i kdy ho neznají, by to měli vidět. Je to představení, které je určeno především pro děti, ale myslím si, že jednou za čas, když na něj my dospělí přijdeme, takže nám to vůbec nebude vadit. Tak dneska mi to stačí, mě už nic jiného nezajímá. Tak se mějte hezky, Blažková zatím nashledanou a s váma se budu těšit zase za měsíc, zase úplně
odjinat, ale s námi, a chtěl bych poděkovat touto cestou i Láďovi Motykovi, který s náma tuto relaci připravoval. Naschledanou.